šaráda pokračuje. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Co ty si o něm myslíš? Pozoruj ho. To je zkušený kamuflážník. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Teda válí to na nás smyslně. Jasně. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaška. Ale tady si ho dělá on z nás. Ne. Stopni to! Viděli jste ho? Teď, to je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Jestli na něho půjdeš s emocema, tak pohoříš. Ne, říkejte si, co chcete. Neblázni, Honzo. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici. Jak se zdá, policie začíná jít politikům pěkně po krku.